Ahoj a nádherný den, tady Sara a já vás vítám u nového videa. Jelikož na Instagramu spoustu z vás zajímalo téma mého těhotenství, porodu a starosti o miminko, tak jsem se rozhodla natočit právě video na YouTube, protože mi přijde, že to tady tak můžeme komplexněji rozebrat. Ten Instagram je trošku tvořen z jiného účelu, z jiného důvodu. A mám tam taky spoustu holek, které mama téma absolutně nezajímá. A já to respektuju, tudíž si říkám, že koho to opravdu zajímá, tak může přijít tady na YouTube a dozvědět se spoustu věcí tady z tohohle tématu. Já jsem si připravila i poznámky, připravila jsem si taky spoustu vašich otázek. No a jelikož toho je opravdu spoustu, tak s největší pravděpodobností tohle video bude mít dvě části, kdy v první části se budu rozpovídávat o těhotenství samotném a v druhé části potom o porodu a o 6 nedělí. Tak já myslím, že můžeme jít na to. Ano, já se přiznám, že někdy po svatbě, což bylo asi před 2 rokama, jsme se o miminko snažili cíleně, nevedlo se nám to. A řekli jsme si, že to na chvilku vypustíme a budeme řešit své věci, svoje školy, svoje kariéry. A tohle jsme úplně neřešili. Každopádně v minulém roce se toho hodně povedlo. Já jsem odstátnicovala, vydala jsem kuchařku, nějaké osobní věci jsme si vyřešili. A taky taková největší věc, dala jsem konečně výpověď z práce. No a já si myslím, že tady tohle všechno opravdu přispělo k tomu, že se mi povedlo otěhotnět. A tentokrát neplánovaně. Samozřejmě jsme si řekli, že ano, že to necháme tomu volný průběh, ale nějak jako jsme na to netlačili, neplánovali a prostě se nám to jen tak povedlo. A já jsem ještě vlastně v té době, to, co bylo minulý rok, to byly kolorsy, tak tam jsem onemocněla samozřejmě covidem a potom mi bylo jako pár týdnů docela špatně a já jsem si říkala, že to asi je pořád jako ten covidový stav. No, ale prostě jsem si říkala, že tak zkusím si udělat těhotenský test. A bylo to, podotýkám, první den, co jsem nedostala menstruaci. A ano, objevily se tam 2 čárky. A já jsem si říkala, super. Byla jsem teda trošičku v šoku, protože jsme to samozřejmě nějak extrémně neplánovali. Byli jsme tomu samozřejmě otevření, chtěli jsme miminko, ale samozřejmě vás to překvapí. Mě ještě při editování občas něco napadne, takže to tady tak v rychlosti řeknu občas. Takže mám tady takový fun fact tady k tomuhle tématu, že ve chvíli, kdy jsme si s manželem řekli, že se začne snažit o mimčo, tak už jsem byla těhotná. Jsem taková, že nikdy nic nevydržím, takže jsem hned chtěla volat manželovi, ale říká zase ne. Počkej, až přijde z práce, protože z hodou okolností to bylo 8.8. a kdy jsme vlastně slavili výročí našeho vztahu, 8.8. jsme spolu začali chodit v roce 2017, takže jsem vzala obálku, dala jsem do toho těhotenské testy a když manžel přišel z práce s kytkou, tak jsem mu předala obálku a když obálku otevřel, tak jsem mu musela říct, že to opravdu není test na covid. Tak byl velice v šoku a jeho první poznámka byla, není to nic romantického, ale ty jsi na to čurala. Takže žádná romantika se nekoná, ale samozřejmě byl velmi šťastný. No a takže tohle naše oznámení nebylo jako nic extra, jak to vidíte všude na TikToku, na YouTube a podobně. Žádné Instagramové oznámení se nekonalo, protože já prostě bych to nevydržela ještě něco připravit, takže jsem musela jít tady s tímhle tajemstvím hned ven. No, s oznámením rodičů jsme chvíličku čekali, samozřejmě jsem první šla na kontrolu na gynekologii. První kontrola mě trošičku rozhodila, protože jsem šla opravdu brzo a tam mi právě řekli, že ještě je to miminko tak strašně moc maličké, že nemůžu určit, jestli třeba to těhotenství není mimoděložní, až mám přijít za týden. Řeknu vám, že ten týden byl nejdelší týden mého života, protože jsem se jako strašně bála, jestli bude miminko v pořádku, jestli to není mimoděložní, prostě cokoliv.
A nakonec to všechno dopadlo dobře a miminko bylo v pořádku. No a to bylo zrovna období, kdy moji rodiče odjeli na 2 týdny do Indonésie, takže já jsem celé 2 týdny čekala, až přijedou a jim jsme vytvořili takový balíček, kde bylo bodíčko, ahoj babi a dědo, a dali jsme tam fotku z ultrazvuku. My jsme to vlastně oznamovali dříve, než se říká, že by se měl oznamovat po tom prvním screeningu, protože já jsem si říkala, že prostě to, že to někomu řeknu, neovlivní to, jestli bude miminko v pořádku, jestli to těhotenství dobře dopadne, nebo jestli špatně dopadne. Takže našim nejbližším kamarádům, rodině jsme to řekli trošičku dříve. Samozřejmě takové věci se říkají osobně, takže jsme čekali, až pojedeme na Slovensko. No a tam jsme oznámili těhotenství jako dárek k narozeninám od manželovy maminky. Mně bylo strašně špatně, ale jakože fakt příšerně špatně. Musím říct a musím zaklepat, že jsem za celé těhotenství zvracela asi 3x. Ale každý den po dobu 5 měsíců mi bylo tak, jakoby jsem zažívala svoji nejhorší kocovinu v životě. Byly dny, kdy jsem jako nedokázala se ani zvednout z postele a jít na toaletu, byl pro mě jako naprosto nadlidský úkon, protože to bylo fakt jako příšerné. Co mi na tu nevolnost pomáhalo? Pomáhaly mi zazvorové lízatka, ty mi opravdu pomáhaly. Vím, že hodně lidem to třeba nepomůže, ale mi to prostě dělalo dobře. Pomáhalo mi se prospat, dělat málo, odpočívat a pomáhalo mi se najíst. Akorát mi všechno bohužel smrtělo a neměla jsem ani sílu vařit, takže to bylo takové období, kdy jsem zvládla jíst pouze rohlík s taveným sýrem a taky jsme si hodně objednávali jídlo, které jsem dokázala sníst. Vlastně v tom období to bylo pro mě těžké, protože já vlastně mám takový problém, že když právě jako nejím pravidelně a podobně, tak hodně přibírám. Takže v tomhle období jsem jako dost přibrala. Musím říct, že to období prvního trimestru jsem si teda jako vůbec neužívala. Pro mě to bylo nejnáročnější období jako za poslední dobu. A hlavně mi nenajel takový ten duhový obláček, kdy jste strašně šťastní, že budete mít miminko. Já jsem byla šťastná, ale nebylo to takové, že bych úplně z toho vyskakovala. Těhotenství pro mě bylo těžké, náročné. Prostě nemohla jsem nic, byla jsem úplně odříznuta od světa, protože jsem jako nedokázala nikam jít. A hlavně na začátku, kdy jsme úplně všem ještě neříkali, že jsem těhotná, tak to bylo pro nás jako těžké vůbec něco, někam jít, něco dělat a podobně. Takové vysvobození přišlo ve druhém trimestru, kdy sice už to bylo těžší z hlediska toho, že mi začalo růst břicho a já ho měla fakt velké. Ale aspoň se v tom období dalo cokoliv dělat, takže jsem mohla začít znovu pracovat, prostě dělat v domácnosti, vařit a podobně, takže to bylo takové jako hezké období. No a v třetím trimestru jsem byla opět nepoužitelná, protože jsem měla obrovské bolesti kyčlí a to trvalo nejen, když jsem chodila, ale i když jsem ležela. A vtipné je na tom to, že vám vždycky všichni řeknou, jako těhotné ženy by měly chodit na procházky, aby potom ten porod byl jednodušší, držet se v kondici a podobně. Ale já jsem nebyla prostě schopná držet se v kondici, protože pro mě procházka jenom kolem baráku byla jako úplně prostě neuskutečnitelná, protože mě fakt strašně bolely. Bolely mě i záda, bolely mě teda ty kyčle, stytká kost. A bylo to jako k nevydržení. Já jsem se v té době rozhodla vyhledat fyzioterapeuta, který by mi s tím mohl pomoct. No, ale tuhle story už můžete možná znát z Instagramu. Paní byla docela sympatická, řekla mi, že pro mě bude problém porod, protože to dítě se bude muset dostat prostě složitěji do těch porodních cest, tím, že mám jako velké převislé břicho. Řekla mi, že budu mít určitě diastázu, že to tam už cítí a že budu muset přijít i potom. No a největší gól, který pro mě byl, bylo vlastně to, že jsem tam musela být pouze a pouze v kalhotkách, bez podprsenky, celých 90 minut.
nejenom při vyšetřování, ale i při cvičení, což bylo pro mě jako značně nekomfortní vzhledem k tomu k mé minulosti s poruchou příjmu potravy, vzhledem k tomu vnímání svého těla a podobně. Takže to nebylo úplně příjemné a v tu chvíli jsem byla tak v šoku, že jsem se za sebe nedokázala ani postavit, abych řekla, jako, že si chci aspoň obléct tu podprsenku. Nicméně nejvíc mě zklamalo to, že ve výsledku jsem se sice dozvěděla nějaké informace, ale odcházela jsem z bolestí stydké kosti, odcházela jsem z bolestí zad a vlastně jsem neměla informace pro to, jak se toho zbavit. No, takže tohle bylo pro mě jedno velké trauma a řekla jsem si, že teda fyzio už nikdy v životě. Každopádně teď už jsem na to změnila názor, ale to vám potom povím asi v dalším videu. My vlastně ještě při mém těhotenství dodělávali rekonstrukci bytu, aby jsme měli všechno super, protože s tím, že jsme jakoby nepočítali s mimčem tak rychle, tak jsme to měli naplánované na další dobu a ve chvíli, kdy jsem taťkovi oznámila, že jsem těhotná, tak uronil slzu dojetím, že jsem těhotná a potom druhou, že bude muset rychle dodělat celou rekonstrukci. A proto to bylo docela jako psychicky náročné v tom těhotenství, protože jsme měli dost problémy se sousedama, dokonce asi 4 týdny před porodem nebo 5 týdnů před porodem na nás anonymně zavolali stavební úřad, takže jsme to měli ještě kontrolu. Takže to bylo i díky tomu bylo to těhotenství takové jako psychicky náročnější, ale všechno jsme zvládli. Asi 2 týdny před porodem jsme měli krásný byt, do kterého jsme mohli přivést nevím čo. Hlavně po tom, co si zažívám s jídlem, se zachvatovitým přejídáním a prostě se s vlastním tělem, s přijetím vlastního těla a podobně. Musím říct, že mě to hodně překvapilo, protože v těhotenství jsem se tak strašně bála o to miminko, že nějak jako přešlo, ono to jako není úplně dobré, když vlastně jeden strach přebije druhý strach. Každopádně já jsem v těhotenství, dá se říct, úplně zapomněla na nějaké zachvatovité přejídání a opravdu jsem si říkala, že jsem ráda, že to tělo i s vyšší váhou prostě zvládá odnosit miminko, že ta práce té tvorby toho miminka v tom těle je strašně náročná a tak ho přece nemůžu trápit ještě něčím jako přejídáním nebo hubnutím a podobně. Takže jsem se snažila si říct, že až porodím, až se dám dohromady, až prostě bude všechno fajn, až budu zahojena, takže se do toho určitě dám a že zase bude líp a hlavně pro mě je nejdůležitější dát se dohromady s tím přejídáním. No a musím říct, že mi v tom paradoxně těhotenství pomohlo, protože jsem 9 měsíců se nepřejedla, což bylo strašně fajn a doteďka jsem se nepřejedla. Nemůžu říct, že jsem jedla úplně nějak super zdravě, pravidelně, vyváženě, ale nepřejedla jsem se a to je pro mě jako obrovský krok, takže musím říct, že já jsem se na tady tohle dívala pozitivně, protože i když jsem přibírala, tak psychicky jsem byla relativně v klidu. Dost často je tu i otázka na to, jestli se mi povedlo otěhotnět s vyšší váhou. Tak ano, když jsem měla 90 kg, tak mi to nešlo. A když jsem potom měla 107 kg, tak mi to šlo. Takže v mém případě ta váha úplně nehrala roli, ale musím říct, že v těhotenství jsem přibrala nějakých, teď to musím rychle spočítat, 28 kg, protože jsem začínala na těch 107 a končila jsem na nějakých 135. No a musím říct, že zpětně, co se týče různých bolestí, různého pohybu, různé té možnosti pohybu, tak bych u druhého těhotenství určitě první zhubla, ale ne kvůli toho, že by byl jako nějaký problém s mimčem, ale kvůli sobě, protože je to opravdu složité mít svoje kila navíc a potom ještě sebou tahat ty kila navíc z těhotenství. Ten jsem měla naprosto v pořádku, ukázkový většinou kolem 120 na 78. Problém byl ve chvíli, kdy jsem přišla do ordinace a sestřička mi měřila tlak, který byl vždycky tak 150 na 100 a bylo to jako extrémní a chtěli už mi dávat i prášky, ale pak jsme vlastně zjistili to, že jsem si domů pořídila tlakoměr.
kterým jsem si měřila několikrát denně tlak, který byl vždycky v pořádku, všechno jsem se zapisovala a fotila. A potom tady paní doktorka usoudila, že žádné léky nepotřebuju, že je to prostě syndrom bílého pláště a že jsem vystresovaná vždycky před tou prohlídkou. Protože ono se to většinou po té prohlídce trošku zlepšilo a je to dané i tím, jak přijdete u fechtování do té ordinace a byli jste nějakou dobu na cestě, teď se bojíte, jestli bude všechno v pořádku, takže ten tlak jako mi hodně haproval tady tímhle, ale jinak jsem ho měla doma úplně prostě ukázkový a v pohodě a většinou po nějakém čtvrtém měření po kontrole už bylo to taky v pohodě. Od úplného začátku jsem brala kyselinu listovou, tu jsme prostě, to mi manžel koupil v lékárně, to jsem neřešila. No a potom, když jsem chodila na kontroly, tak jsem říkala, že mě dost bolí záda, vlastně gynekologovi. No a ten mi předepsal magnézium ve formě magnosolvu, který mě jako pořádně prohnal a nebylo to vůbec příjemné. No a potom jsem vlastně začala na Instagramu sledovat Petru Zehnálkovou, která má super informace právě o vitamínech, třeba v těhotenství, magnéziu a podobně, určitě se na to podívejte. No a tam mi doporučila v těhotenství užívat magnézium, já vám tady někde hodím fotku, které mi přestalo dělat zle. Ještě je důležité dodat, že já jsem všechny vitaminy asi 3 týdny před plánovaným porodem vysadila, protože jsem dostala strašný strach vzhledem k těhotenské cukrovce a vyšší váze miminka. Nečtěte Emimino, z toho plyne, nečtěte Emimino, protože tam jsem se dozvěděla, že vyšší váhový odhad může být právě díky vitaminu, takže jsem ve stresu všechny vyřadila. Jsme od nějakého 23. týdne s mojí gynekoložkou řešili to, že je miminko větší a že roste prostě rychleji, než by mělo a že s největší pravděpodobností budu mít cukrovku. A proto mě taky poslala na ten test na cukrovku prostě ASAP, co nejrychleji, abych si to jakoby zařídila, abych fakt jako tam šla snad za 3 dny, aby mi ho prostě udělali co nejrychleji. Já jsem samozřejmě z toho byla úplně vyřízená, vystresovaná, že vlastně ubližuji nějak tomu miminku, že mám tu cukrovku a podobně. Takže jsem přišla na ten test jako totálně v háji s tím, že jako po prvním měření určitě už mě nepustí dál a že tu cukrovku prostě mám. Po tom prvním měření jsem měla nějakých 4,7 naměřené, takže jsem mohla jít normálně k testu dál. Jinak tam samozřejmě ten test mi přišel docela v pohodě, samozřejmě jsem měla hlad, protože tam nějaké 3 hodiny nejíte, ale měla jsem sebou vodu, tu jsme mohli pít, ten roztok se dal, bylo to prostě takový přeslazený sprite, bych řekla. A měli jsme tam krásnou čekárnu, mohli jsme se tam rozvalit, byli jsme tam asi 4. A měli jsme jako svůj uzavřený prostor, toaleta byla blízko, byly tam takové sedačky. Pokud dohledám, tak vám tady ukážu někde fotku. No a takže to pro mě bylo celý ten test jako docela příjemný. No a vlastně ty 2 další výsledky dostanete od svého gynekologa. A já jsem tam potom byla na 3D screening, který nám dělala sestřička. A ta už vlastně ty výsledky věděla. Ty výsledky jsem měla hraniční, ale pořád mi vyšla cukrovka negativní. Nicméně při dalších kontrolách pořád jako miminko docela dost přibíralo a tak mi moje gynekoložka doporučila držet, i přesto, že mi cukrovka vyšla negativní, tak mi doporučila držet dietu diabetologickou. Já jsem neměla žádné informace, protože jsem nebyla samozřejmě od diabetologa, vůbec jsem nevěděla, co mám dělat, takže jsem začala panikařit jak jinak, začala jsem si na Google číst milion věcí, ale samozřejmě tam jsou zase informace, na každém webu je to jinak. Každopádně potom jsem našla web těhotenská cukrovka, kde jsem si načetla takový ten jako do začátku ty informace a začala jsem podle toho jednat. Já jsem našla výborný profil pro ty, kteří se potýkají s těhotenskou cukrovkou a to je Máma s cukrovkou, díky které jsem mohla normálně jíst a nebyla pro mě ta dieta tak složitá.
ono ve výsledku mi to přišlo v pohodě, protože ta dieta pro tu těhotenskou cukrovku hodně vypadala jako dieta nebo zdravý životní styl, který jsem držela, když jsem hubnula. Akorát nemůžete využívat žádná sladidla, takže ani čekankový syrup, ani med by se neměl. Jo, žádné tady tyhle sladidla, takže v tomhle ohledu je to trošičku těžší. Člověk musí hodně kontrolovat vzadu ty hodnoty, taky složení, protože cukr není jenom cukr, může to být dextróza, různá sladidla, takže musíte hodně číst ty povolené potraviny. No a já jsem teda takhle postupovala s tou dietou, nedělá mi to úplně problém a při dalších vlastně konzultacích, těch poradnách, mi gynekoložka říkala, že se ten růst zlepšuje. Nicméně předtím, než jsem tam šla, tak já jsem si pořídila ještě glukometr, a protože jsem prostě chtěla vědět, jaký ten cukr mám, a opravdu, když jsem snědla třeba pečivo, tak mi ten cukr docela dost vyskočil. Já když jsem si pořídila ten glukometr, tak mi fakt ukazoval úplně neskutečně vysoké hodnoty. Takže jsem si o tom něco přečetla a zjistila jsem, že všichni glukometry, které začínají glukózou, jsou většinou špatné. Takže jsem si potom musela pořídit jiný a ukazovala to o celou jednu jednotku prostě míň. Takže jsem potom ještě měnila glukometry. No a mě to tak vystresovalo, že jsem si ještě zavolala na gynekologii, kde mi dělali odběry na lačno a tyto odběry opět zase a opět vyšly negativně. Takže mi prostě bylo řečeno, že tu cukrovku nemám. Ale ta dieta mi byla doporučená, protože ten růst se prostě jakoby zastavil, srovnal se. Tou dobou mi vlastně i paní gynekoložka říkala, že to vypadá, že teda cukrovku nemám, ale že možná nějakou formu, že neví. A že teda mám v tom pokračovat, no ale že určitě nebudu rodit 5kilové miminko a že... Tohle info si zapamatujte do příštího videa, protože vás podle mě pobaví. Že bude mít třeba přes 4 kila, ale že ho úplně v pohodě porodím, protože mám širokou pánev a že se nemusím vůbec ničeho bát. No a to už byla jedna z posledních poraden a potom jsem byla poslána do porodnice na porádny. Dost často mi chodí otázky i na vybavičku, což jenom pořizuju, jaký kočárek jsem vybrala, z jakého důvodu a podobně. Já jsem měla velké štěstí v tom, že jsem strašně hodně věcí dostala od své kamarádky. Oni odjeli s manželem a s mimčem na cestu vanem, takže hodně věcí už nepotřebovala, jako třeba kočárek, který jako doteď používala. A takže mi vlastně hodně toho dala. Dala mi monitor dechu, dala mi autosedačku, dala mi kočárek. Já jsem ho měla vyzkoušený, protože jsme spolu chodili na procházky občas. Dala mi spoustu oblečení. No, takže takový ten základ jsem už měla. Takže to pro mě bylo jednodušší v tom, že jsem si nemusela hledat milion informací. Takže ohledně výbavičky asi nebudu úplně nejlepší člověk na informace, protože opravdu jsem hodně věcí dostala. A asi vám tady shrnu potom, jaké věci jsem ocenila a jaké věci jsou fajn a jaké věci jsem ještě musela dokoupit. O té vybavičce se potom rozpovídám více v tom druhém videu, protože budu už vlastně mluvit o tom, co jsme využili, nevyužili, co bylo na nic, co bylo třeba úplně top. Já jsem strašně chtěla být 100% připravena, ale úplně jako na 1000%, protože já jsem člověk, který potřebuje být 100% připraven, vědět všechny informace, abych nebyla jako v totálním stresu. No, jenže porod je něco, na co se nemůžete úplně připravit, protože úplně 100% nevíte, jak zrovna u vás bude probíhat, což byla jedna z věcí, které mě jako totálně stresovaly. Stejně jako potom následné mateřství, což jsem jako pořád na to myslela, že co bude, já nevím, jaké bude moje dítě a jak se mám na to připravit a podobně. Každopádně jsem říkala, že udělám co nejvíc, abych byla připravena. Teď s odstupem času si říkám, že víc než na porod jsem se měla připravit na to, co bude pak, protože to mě překvapilo asi víc než ten samotný porod.
No, ale každopádně zpátky k tomu, jak jsem se teda v těhotenství na porod připravovala, tak hodně jsem čerpala informace z profilu moje porodní asistentka, což byl takový základ, kdy jsem aspoň mohla vědět takové ty základní věci, co jsem vůbec jako netušila. Tam jsem se toho opravdu hodně dozvěděla. No a potom jsem se přihlásila na kurz k nám na gynekologii, který vedla sestřička. Já jsem si teda myslela, že to bude kurz předporodní, potom jsem se dozvěděla, že to je kurz laktační, který jsem ale později opravdu, opravdu hodně ocenila, protože informace, že kojení nemá bolet, byla moje jakože taková stěžejní, kdy jsem prostě věděla, že když to bolí, tak je to špatně a prostě jsem s tím mohla pracovat. To se zase rozpovídám v dalším videu. Každopádně mám za sebou tedy laktační kurz, který byl asi 4-hodinový, osobní, potom mám za sebou webinář, taky laktační, který trval asi hodinu a který vedla právě moje porodní asistentka. No a potom jsem teda nutně potřebovala mít předporodní kurz, ať vím, co mě na tom sále vlastně porodním může čekat. No a už jsem nechtěla nikam jako docházet, už jsem byla, myslím, v 32. týdnu a tak jsem si říkala, že si objednám nějaký online kurz předporodní, na který se potom budu moct podívat zpětně, budu se k tomu moct vrátit, na který se bude se mnou moct podívat můj manžel, aby měl ty informace taky, protože ten u porodu být původně nechtěl. Když ještě jsem nebyla těhotná, tak dost dlouho to bylo tak, že nechtěl být u porodu. Potom, když jsem otěhotněla, tak změnil názor, protože věděl, že to bez něho prostě nedám. Takže se cítil velmi důležitý a proto změnil názor. Takže každopádně můj manžel byl u porodu, chtěl být u toho porodu a proto pro mě bylo i důležité, aby měl nějaké ty informace a tak mi přišlo jako nejlepší si zaplatit ten online kurz. No a v té době na mě začala vyskakovat reklama. Já vám tady někde vysdílím, jak se ten kurz předporodní jmenuje. Bylo to strašně milé, strašně mě to bavilo, strašně mě to uklidnilo. I když u některých těch lekcí jsem strašně brečela, že to nezvládnu a podobně, ale vedla ho velmi příjemná porodní asistentka. Byl to takový jako nádech strašného klidu, měl ten kurz, takže to naprosto doporučuji a ty peníze se vyplatí do toho investovat. No a po porodu jsem následně si koupila ještě kurz první pomoci pro vlastní kojence, protože jsem prostě potřebovala být připravená na všechno a dost mě stresovalo, že takové ty základní věci, jako je první pomoc, nevím. A v počátku vás to podle mě strašně moc uklidní. Ty přípravy porodu bych ještě ráda změnila, anebo a masáž hraze, protože já jsem byla rozhodnutá, že to vyzkouším. Měla jsem na to věci doma, ale nakonec to dopadlo tak, že to nebylo pro mě úplně komfortní, necítila jsem se na to, tak jsem se na to vykašlala. A cítila jsem se tak dobře a ani jsem to vlastně nepotřebovala nakonec. Před porodem je asi nejdůležitější se hodit do klidu, protože to je podle mě úplně jako to nejvíc. Já jsem jako poslední asi 4-6 týdnů jako dost vyšilovala, brečela jsem každý večer s tím, že to nezvládnu, že mám strach z bolesti, že vůbec nevím, jak to dopadne, že vlastně nevím, na co se mám připravit, protože reálně bolest z porodu jste nikdy nezažili, pokud jste jako prvorodičky a nevíte, co vás čeká. Takový ten strach jako z neznámého byl pro mě jako fakt děsivý. Já jsem šla jako večer spát s úzkostma, bylo to pro mě fakt těžké. Ale vždycky jsem se snažila uklidnit právě nějakými pozitivními příběhy. Snažila jsem se absolutně jako nečíst nějaké negativní věci, co mě jako dost vystresovalo. Já jsem ještě v pokročilejším stadiu těhotenství byla přednášet na jednom networkingu marketingovém a tam byly mámy, protože to byly mámy podnikatelky a ty mě jako dost rozhodili tím, že potřebuji nutně svoji porodní asistentku, jinak jako v žádném případě neporodím. A to jako byl docela mazec pro mě, protože to jsem taky zase probrečela asi 3 dny, protože manžel úplně s tím nesouhlasil, protože to bral tak, že on vlastně tam se mnou chce být a že já to beru, že
mi nestačí, že mě dostatečně nepodpoří. Já jsem zase vysvětlila věci pro, protože jsem si toho hodně načetla, ale nakonec jsme vybrali jednu porodní asistentku, která se mnou jako jednala zase, já mám prostě asi smůlu na lidi, nebo já nevím, jestli to já vyzařuju nějakou negativní energii, ale vlastně jsem dostala jako sprda, že to řeším až v nějakém 30. týdnu, ale že teda nakonec bude ještě mít asi prostor k nějakému porodu a že si můžeme dát schůzku, kde skonzultujeme ty moje strachy a proč vlastně chci tu porodní asistentku, a když jsem jí poprosila o termín, tak už mi neodepsala a tím to bylo pro mě vyřešeno a dopadlo to nejlíp, jak mělo, protože jsem porodila bez porodní asistentky, zvládla jsem to, ale vím, že mnoho žen to může uklidnit, takže pokud tam chcete někoho jako za sebe a někoho, kdo vám s tím porodem takhle pomůže, kdo vás podpoří, tak určitě do toho běžte. Před porodem bylo pro mě nejdůležitější zajistit pediatra, což u nás bylo docela složité, protože já jsem chtěla mít pediatra v nějaké dochůzkové vzdálenosti, kde můžu prostě být za 5 minut s kočárkem, takže ten výběr nebyl úplně velký. Vybrala jsem si doktorku ve středisku, kde jsem chodila jako já, jako malá, a její recenze byly 50/50, já si myslím, že to je prostě člověk od člověka, buď vám někdo sedne, nebo vám nesedne, takže vyzkoušíme sami, zatím jsme naprosto spokojení. Co jsme teda před porodem ještě chtěli stihnout, bylo těhotenské focení, tak na doporučení mojí kamarádky jsme si vybrali Zuzku Kuncovou a byli jsme nadšení, my se tedy jako neradi fotíme a dopadlo to podle mě na jedničku. Potom jsem řešila tašku do porodnice, no a já jsem si načetla, kolik toho jako potřebuju. Kdybych si vzala všechno, co jsem četla na internetu, tak mi nestačí vůbec žádný kufr. Já vám ukážu potom, jaký jsem si pořídila, jako jsem si pořídila tašku na porodnice. A ve výsledku jsme toho moc nepotřebovali, protože naše porodnice všechno skoro dávala plenky, dávala vložky poporodní, takže tam skoro všechno bylo. Tudíž pro mě bylo nejdůležitější si vzít župan, vzít si papírové kapesníčky, vzít si nějakou svačinu a potom nejdůležitější pro mě bylo zase vzít nějaké ty věci k tomu porodu, ale to vám potom řeknu v tom dalším videu, takže já jsem sebou toho brala až moc zbytečně, protože jsme toho fakt hodně, hodně nevyužili. Ano, používala, nainstaloval si i manžel a byla ta aplikace Těhotenství Plus, kde taky bylo spoustu zajímavých informací a strašně se mi to líbilo, ta aplikace, jak je vedena, takže tuhle určitě doporučuju. Pokud mě sledujete na Instagramu, tak víte, že jsem si připravovala jídlo a velice, velice jsem to ocenila. Připravila jsem si zejména vývary na snídaní, různé věci, protože ta snídaně ta vždycky byla nejnáročnější, protože já jsem takový člověk, který vstane a hned má hlad, takže něco si jako chystat pro mě bylo o to náročnější. K tomu obědu jsem se potom už jako dostala líp a hlavně vlastně první asi 2 týdny nás zasobovala jídlem moje maminka, takže jí ještě jednou strašně moc děkuju, protože to bylo strašně lehčí pro nás a s manželem jsme se mohli opravdu věnovat na 100% malému a nechcete řešit prostě ještě to jídlo, protože je to jako velký šok si donést domů malé miminko a vlastně nevědět, co s ním. Takže ještě se starat o nějaké další věci, jako je uklid nebo jídlo, je docela masakr. Takže tohle jsem ocenila, takže hlavně nějaké ty věci na snídaní, takže já jsem pekla banana bread, dělala jsem lívance, no a potom na oběd jsem si dělala nějaké kuřecí kuličky, měla jsem hodně zásobu pelmení, tortelín v mrazáku. Potom jsem si, já bych jako do budoucna ocenila třeba, že bych si zavařila nějaký guláš nebo nějaké omáčky, klidně nějaké omáčky hotové koupit, k tomu potom uvaříte za pár minut jenom špagety, takže to jsou jako věci, které fakt doporučuju a potom se z toho tolik nezblázníte. Tak tohle bylo asi z tématu těhotenství všechno pro dnešek, já se na vás budu těšit u dalšího.
dílu, kde rozebereme porod, šestý nedělí, třeba výběr porodnice a podobně. Klidně mi pod video můžete dávat nějaké další otázky, které vás zajímají, a když to bude z těhotenství, tak vám na to rovnou odepíšu. Když to bude k porodu, tak na to zodpovím v příštím videu. A jestli se vám video líbilo, tak budu určitě ráda za like, je to obrovská podpora. A pokud se chcete podívat i na nějaké další videa a nechcete, aby vám něco uniklo, tak určitě odebírejte tento kanál a já se na vás budu těšit příště.